nové galerie, kavárny i toalety. Tak bude vypadat náplavka u Rašínova nábřeží po rekonstrukci, která má začít v polovině dubna. Určitě bude doplněn mobiliář, to znamená lavičky, koše. Pokud tam bude nějaká akce třeba pro víc lidí, tak se počítá i s nějakým pontonovým řešením toalet, takže může připlout záchod po řece a zase odplout. A samozřejmě i nějaká se řeší infrastruktura typu kudy převést vodu, elektřina a podobně. Takovéhle věci tam dneska často nejsou. Architekti navrhli v rámci rekonstrukce i proměnu kopek umístěných ve zdi nábřeží. Ty dříve sloužily jako technická zázemí nebo sklady. Kopky se budou měnit na v podstatě prostor, kde je možné, v jedné kopce bude jako prostě veřejné WC, v těch dalších kopkách se budou kultivovat ty prostory, které se pak budou následně pronajímat. Nejčastěji lidé míří na Rašínovo nábřeží na farmářské trhy, festivaly i koncerty. Ty by podle vedení hlavního města měly mít od letošního roku nastavená nová přísnější pravidla. Není možné v podstatě po 10. hodině, albo možná i před 10. hodinou, prostě pouštět tu muziku velice hlasitě a tím pádem rušit ty, kteří chtějí mít přece jenom odpočinek. No, takže musí respektovat to, že žijí ve městě a v centru města, nebo teda provozují nějakou činnost centrem města. Kulturní program bude sestavovat kurátor, kterého si najalo město. Na první akce se tak mohou lidé těšit už v květnu, kdy na březích Vltavy začíná hlavní sezóna. Chystaná rekonstrukce podle vedení města běžný provoz neovlivní. Natálie Forsterová, Televize Praha.